Tankerem. 80 levá 7 VSP sek. Pláže levá 3 dlouhá, konec zavři. 50 po levu, brzda, brzda, pravá 10, levá 10. Prostřední gumy, veď? Pláže levá 3, jo. Odbočme na tu druhou. 80, levá 3, 100. Levá 56, konec pro brzdy 50. A pravá 10, levá 10, pravá 10, retarde. 50. Pravá 7, levá 8, pravá 3 nahoru, retarder. 50. Ups. Horizont 200. A brzda, brzda. A brzda pravá 78, přicouvej. 220, levá 9 bokem. Pravá 78, otevře a mávat. Vole, levá 67. 150 po levu a brzda, brzda, pravá 10, levá 10. Pravá 3, 100 po pravu. Levá 6. Levá 6. 120 a brzda, brzda, pravá 10 ruční. Levá 3 dlouhá, konec zavři, 50 po levu. A brzda, brzda, pravá 10, levá 7, levá 8, pravá 3 nahoru, 50, horizont 200, a brzda, brzda, pravá 8 do úzkýho, a do levý 10, dolů do širokýho. 200, levá 3 pro brzdy, do pravý 5. 100 po levu a brzda pravá 78, přicouvej. 20 levá 9 bokem. Váže pravá 78, otevře mávej. 50 levá 67, 150 po levu a brzda, brzda pravá 10, levá 10, pravá 3. To popravu, levá 6. Já jsem si vám dal 4 na ten nájezd. Já jsem koukal, levá 6, retarder. Pravá 10 nahoru, 50. Pravá 7, levá 8, retarder. Pravá 3 nahoru, 50. Horizont 200. A brzda, brzda, pravá 8 do úzkýho. A levá 10 dolů do širokýho. 200, levou 3 pro brzdy, do pravý 5, do levý 3, 100 po levu, a brzda pravá 78, přicouvej, a levá 9 bokem, pravá 78, a pravá levá 67, 150 po levu a brzda, brzda, pravá 10, levá 10. Jenom to plete to pádlo při těch píčovinách. Pravá 3, 100 po pravu a levá 10 dolů do širokýho. 200, levou 3 pro brzdy, do pravý 5. Do levý 3 a 100 po levu. Brzda pravá 78, přicouva. 200, levá 9. Bokem. Obrubník, dobrý. Pravá 78 a mávat. 50, levá 67, 150. Ty krávo. Brzda, brzda pravá 10, levá 10. Pravá 300 po pravu, levá 6, levá 6, 120, a brzda, brzda, pravá 10 ruční, levá 3 dlouhá, konec zavři a půjdem ven, 50 po levu, brzda, brzda, pravá 10, levá 50,
a pravá 10, levá 10, pravá 10. 50, pravá 7, levá 8, pravá 3. 50, horizont 200 a brzda pravá 8 do úzkýho. Levá 10 do širokýho. 200, levou 3 pro brzdi, do pravý 5. Do levý 3, 100 po levu a brzda pravá 78, přicouvat. 20, levá 9, bokem. Pravá 78. 50, levá 67. 150 po levu a brzda pravá 10, levá 10. 100 po pravu a levá 6. 120 a brzda pravá 10 za ruční. Levá 3 dlouhá. Konec zavři, 50 po levu a jdeme ven do cíle, jo? Brzda, pravá 10, levá 10, pravá 10, odboč ven. 20 po levu cíl, levá brána.